Ahoj. Basketbal je jeden z nejoblíbenějších kolektivních sportů. Jeho krása je v tom, že si můžete vzít míč a prostě si jít zaházet ven, kam chcete. Proto jsme si pro vás připravili sérii videí, ve kterých se společně naučíme základní basketbalové prvky. Dnes se spolu naučíme střílet. Než začneme, napište nám prosím do komentářů, co ještě byste se o basketu chtěli dozvědět. A teď už k samotné technice. Při střelbě začínáme v mírně pokrčeném postoji. Podle toho, kterou rukou střílíme, máme vysunutou nohu dopředu. Pokud jsme praváci, máme vepředu pravou nohu. Pokud jsme leváci, je to přesně naopak. Míč držíme oběma rukama, tak aby palce tvořily písmeno T. Při střelbě máme střílející ruku v pravém úhlu. Pohybem ruky vzhůru udáváme směr míče nahoru. Nesmíme zapomenout na pohyb zápěstí, který míč pošle dopředu. Poslední prst, který se dotýká míče, je prostředníček. Ten dává míči potřebnou rotaci. Pohyb vychází z celého těla tak, aby jsme míči dodali dostatečnou kinetickou energii. Při střele se zhoupneme v kolenou. Když jdeme tělem nahoru, míč pouštíme z napnuté ruky. Techniku střelby trénujeme z menších vzdáleností, dokud se nebudeme jistí správným provedením. Pokud střílíme spod koše, míříme vždy na roh obdélníku. Každý hráč si časem najde svůj osobitý styl střelby, ale měli bychom se držet základních pravidel. Nezapomínejte, že trénink dělá mistry. Věděli jste, že většina obchodů Decathlon má basketbalové hřiště, kde si můžete zadarmo zahrát? Na tom brněnském se na vás budu těšit já. Mějte se krásně a sejdeme se spolu pod basketbalovou obručí.